a vítáme vás u závodu Lachim Spájal z Danielového kopce v Kuřimi. Ano, máme tady první jump. Hopla. Záhradná rychlost. Ty vole, to já bych tady sundal strom. První větší skok. A skákat nebudu. A první klopená zatáčka. Teď se smál, kdybych hodil masku. Jak se dívám do toho mobilu, že bych se smál, kdybych zakop a hodil záda. Já jsem myslel, že zakupneš tam ty šuty. No, právě. Ty vole, to je Aha, následuje. A občas se třeba rozdvojuje, že jsou dvě cesty. Tam to bylo na pětku docela, ten strom. Je dobrý jump zase. No ty vole. To neubrzdí, vole. To nemá šanci tam ubrzdit, vole. A to zatáčka nezatím. No právě na pětku. Klopená. A přidáme k tomu, já už vím co. To je první. Je trochu rozbitý skoky. No, nevím, tohle je na rozbití úplně. Tohle se nevím, Aha. To je klopená. Zase takhle jakože. Prácička jump. Pán musíme pohnat, už máme 8 minut. A jo, vlastně no, tady to jsou ty rozdvojení. To je různě. Jo, že to máš dvě cesty, no. Je dobrý šutry. Pas. Aha. Právě o tom to je, aby se na tom někdo rozbil pořádně. No vidím to. Klopená, a jdem. Wow, tak to skákat taky nebudu. A to můžeš aj jenom přejet. Pustý. Ne, to jenom tak položím. No, to tam ne. Aha. Jo? No, dvě cesty, tam je bokem jedna. To je jako klopená ještě bokem. Další jump.
Boží. Taky no. Taky tam je, že? A tady se skáče vlastně. Tamhle. A tady tak bokem jde ještě jedno. Cože? A klopená, jo? To jo, no. Dlouhá klopená. Kolekční. Nechtěl bych tam padnout. Ty vole, dobrý hang. Počkej, Pájo, asi první, já už neměl tebe. Že by to hodilo, ale... Tak další jump bokem. Ale to je dobrý, ne, dívej. Aha, a hned ta zatáčka za ním. Ale jump. A další klopená. Jo, závěrečný jump. A závěrečný jump. Největší. Počkej. Přes cestu, zabiják. Auto. Ujde, ne?